Nové dětské hřiště, které bylo uvedeno do provozu začátkem září, potěší především předškolní mládež. Proč vzniklo hřiště právě na ulici Bednaříkové, jsme se zeptali druhého místostarosty Josefa Sedláčka. Cesta ke vzniku tohoto nového dětského hřiště byla poměrně zdlouhavá. Vše začínalo v komisi, která byla vytvořena pod radou městské části Brno-Líšeň pod názvem Dejme dětem prostor. Byla to pracovní skupina, která se téměř rok zabývala hodnocením stavu dětských hřišť v naší městské části a z výsledků analýzy vyplynula potřeba vybudovat centrální dětské hřiště pro městskou část Brno-Líšeň. Vzhledem k demografickému rozložení počtu malých dětí jsme vybrali právě lokalitu ulice Bednaříková, protože zde nejvíc malých dětí žije. Součástí nového dětského hřiště je několik nových hracích prvků. Můžeme zde nalézt kluzavku, lezeckou stěnu, trampolínu, velký prolézací hrad, některé akustické prvky hrací a podobně. V rámci městské části Brno-Líšeň se budou budovat ještě další nová hřiště. Budeme se zaměřovat především na lokalitu Staré Líšně, na ulici Letecká vznikne nové hřiště a další nové hřiště by mělo vzniknout na náměstí Karla IV.